Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté. Vítejte tady v tom přeplněném nádherném kulturním domě v Květné. Máme radost, že jste přišli v tak hojném počtu. My jenom, abyste věděli, my jsme se inspirovali nedalekým Horňáckem, je 16 hodin horňáckého času. Tak, vítejte. No, nečekali jsme takovou náštěvnost, proto... A taky ještě, pardon, Radek Bruštík, hlavní organizátor dnešního koncertu, zháněl židle v okolních chalupách, takže to chvilku trvalo, takže kultura krásný, ale málo židlí, bych poprosil potom... Vy, co jste na těch krajních, prosím vás, tak na ty židle pozor, ty jsou od Bruštíku, paní Bruštíková by byla pak naštvaná, kdyby v obýváku měla nějak pošpiněnou židli, takže prosím vás, buďte opatrní. Přátelé, čeká nás dneska velký večer, podvečer. Vítejte na koncertu Brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů a také vašich domácích muzik, muzikantů a zpěváků. Brol nám poněkud omládl, jak jste si všimli. A začátek patří největším hrdinům, takže prosím, obrovským potleskem přivítejte cymbalovou muziku Straňáci, která působí při zdejší základní škole. Tak vám hned představím tři solistky, které nám zaspívají. Marika Gročilová, Adela Janovská a Nela Straňáková. Muzika hraje pod primářským vedením Natálie Bruštíkové a samozřejmě to není pro vás žádná novinka, že muzikanti hrají pod vlídným, ale předpokládáme, že zcela jasným vedením Anny Přikrylové. Tak, ať se vám krásně hraje a dámy a pánové, užijte si společně s námi a Českým rozhlasem Brno a Českým rozhlasem Zlín. Krásný, hezký večer. Vidím...